Piráti se po dvou venkovních porážkách vrací v letní přípravě na domovský stadion, kde přivítají další tým z podvrcholků Krušných hor, Karlovarskou Energii. Než si soupeře představíme, pohlédneme se ještě za souboji v Ústí nad Labem a Plzni. Dva dny po domácím nezdaru v nájezdech z Plzní vyrazili svěřenci Vladimíra Růžičky staršího do krajské metropole pod Střekovem, kde diváci viděli reprízu jarního čtvrtfinále první ligy. Slovan začal velmi dobře a v úvodu prostředního dějství vedl zásluhou tref Ondřeje Holomka a Jiřího Ryse 2-0. Antonín Dušek sice brzy snížil, ale ještě před polovinou utkání se prosadil další domácí obránce Ondřej Smetana. Druhou korekci ze strany Chomutova zařídil ve 32. minutě Martin Riegel, ještě před druhou sirénou však vrátil více klidu na ústecké hokejky David Merta. Chomutovští ve třetí části hry už jen snížili zásluhou Vladimíra Růžičky mladšího na konečných 3-4 ze svého pohledu. O týden později v Plzni začali Piráti mnohem lépe. Už ve 4. minutě otevřel skóre v přesilové hře Jan Ruta, jenže Plzeň oplatila ještě do přestávky stejnou mincí zásluhou Mária Bližňáka. Ve třetím hracím období festival využitých početních výhod pokračoval. V 52. minutě dokonal obrat západočechů obránce Jakub Jeřábek, v poslední minutě se v přesilové hře prosadil ještě Jakub Lev. Zápas, který skončil vítězstvím Plzně 3-1, okořenila také bitka Jiřího Drtiny s Ryanem Holvegem, kterou kanadský útočník ve službách Škody vyhrál vysoko na body. Karlovarská Energie obsadila v základní části minulého ročníku Tipsport Extraligy 12. místo, které ve skupině o umístění před Slaví a Olomoucí uhájila a ještě přeskočila Bílé tygry z Liberce. Během letní přestávky opustili mužstvo obránce Ondřej Šmach, který zamířil do Banské Bystrice, a Jakub Sredlichs, jenž posílil Piráty. Útočníkovi Tomáši Mickovi skončilo hostování ze Slávie. Radim Hruška odešel do Mladé Boleslavy, Stanislav Balán do Vítkovic a Roman Pšurný do Přerova. Nové angažmá si hledá Zdeněk Vahenský. V kolonce příchodů najdeme obránce Václava Benáka z Pardubic a navrátilce ze švédského Södertälje Michala Gulašiho. Útočnou vozbu pak rozšířili Tomáš Rachunek s Rostislavem Marošem, kteří loni nastupovali za Olomouc, a především slovenský reprezentant Marcel Haščák z Chabarovsku. Právě Amur byl zatím posledním soupeřem Energie v přípravě. Soubor kouče Mlejnka na účastníka kontinentální hokejové ligy nestačil a podlehl mu 1-3, když skóroval až v 58. minutě. Karlovarští tak přišli o krátkou sérii dvou vítězství, jichž dosáhli doma se Slávií a předtím na nájezdy v prestižní bitvě na ledě Plzně. V úplně prvním přípravném duelu padla Energie na Slávii. Tým z lázeňského města zatím vstřelil v přípravě 12 gólů, dvakrát se trefili Petr Koblasa, v Chomutově dobře známý Radek Duda a Martin Bartek.